jsem slyšel, že se tady do mě obouváš nebo co, krz nějakýho vínka a tak dále, jo. Takže poslouchej, ty hubená kryso, jak se to dělá, teď tě tady sundám, hej. Hej Bobby, mě nepůjde srazit, ti nepomůže nikdo, ani brácha Gadži. Prosíme nože, říkejte nám vrazy a to, že vyhraju, si můžeš klidně vsadit. Malá hlava a k tomu kouří hodně zelí, dlouhý vlasy more, měl bys jít asi na melír. Ta tvoje vrana padne k zemi, když já střelím, i když máš nervy, stejně na TikToku velím. Ty bůzno. Malá hlava a k tomu kouří hodně zelí, dlouhý vlasy more, měl bys jít asi na melír. Na melír. Když chytnu tempo, ty vypadni směr airport do Anglie. O co ti jde? Asi mají potřebu hejtovat mě. Teďka si ty role prohodíme, s takových jako ty nefelíme. Nefelíme. My nefelíme s nikým, kdo má masný vlasy jako pizza. Z dálky vypadáš jak píča a zblízka jako Krista. OK, tak asi hodně moc krystal. OK, a teď prosíš Krista. Ty bůzno, das ist mein und sie mein zwei Arbeit. Jedině kroká army, nejsilnější komunita na TikToku. Poslouchej, bav se, tenhle ten beat je dělo a tohle to jsem zabil, tohle to je diss proti tobě. Já chci slyšet odpověď, mě si do huby brát nebudeš. S Bohem a šáteček, amen s tebou.